Dobrý den, milí diváci. Polovina měsíce srpna je za námi a my jsme s kamerou Mohelnické televize opět vyrazili do ulic, abychom se vás, mohelnických občanů, zeptali, co vás trápí a co vás zajímá. Jste spokojen s kulturou v Mohelnici, s kulturními akcemi? No tak, když se to zlepšilo, tak vypadá to, že to do budoucna snad bude ještě lepší. No. A nějaké kulturní akce, které byste tady rád v Mohelnici viděl? No tak, více jako dechovky a tak si myslím, že teďka to letní kino tady jako je otevřený, tak to taky jako jde. A jinak spokojené. No tak celkem jo. Na to malé město jako to stačí. Navštěvujete nějaké kulturní akce tady? No příležitostně. Ne všechny, ale to, co mě baví. A kde se v nejbližší době uvidíme? Na nějaké kulturní akci? Ježišmarja. No, co tady teď bude? Jo, nějací herci. Tereza Kostková a Aleš Háma. Jo. Ti jsou celkem zajímaví. My nejsme z Mohelnice, z Husova. Ale tak to nevadí, tak ohledně kultury jezdíte na nějaká divadla? Ne. Jsem do Mohelnice, až do Zábřeha. Ale tady v Mohelnici vás můžu třeba pozvat 15. října na představení Franky a Johnny s Terezou Kostkovou a Alešem Hámou. Což o to poznat můžete. Děkujem, přijdem teda. No, jsem spokojen. A co Mohelnické kulturní centrum v nejbližší době nabídne? No, tak to tady máme výstavy takový, takže si můžu podívat na vitríny a takhle. Já moc v Mohelnici nebydlím, takže na kulturní akce ani nechodím, ale byl tady v loni Mikuláš a ten se mi moc líbil, bylo to hezky zorganizováno a bylo tu spoustu lidí, takže to určitě. Já se víc držím v Lošticích, takže já sem nechodím, kromě dechovky sem nechodím. Takže vás můžeme vidět 22. na festivalu dechovek? No to určitě, jestli mě bude jmenovat kapelník. Docela nevím, asi moc se jich nezúčastním, ale myslím, že je to lepší než dřív určitě. A které kulturní akce jste navštívil a které se chystáte navštívit? Tak třeba, když je pálení čarodějnic, tak to pěkný určitě. A nebo když se postavilo náměstí a byla tady ta akce velká, když se to jako rozjíždělo. A jinak se zatím na nic nechystám, teď tady moc netrávím času, takže tak. No vzhledem tomu, že jsme z Olomouce, tak spokojení jsme, no. Protože nevíme, co se tady děje. A chystáte se sem například, víte, jaký je kulturní program Mohelnice? Maximálně známe Mohelnický dostavník, ale co aktuálně se děje, to netušíme. A na dostavník pojedete? No já ne, ale táta možná jo, protože to je jeho šále kávy. My jsme z Valašského Mezříčí, takže to neznáme, takže teprve teďka se tady rozhledneme. A proč jste k nám přijeli, z jakého důvodu? Do kempu, slyšeli jsme, že kemp je tady výborný, takže jsme přijeli na týden na dovolenou. My jsme z Prahy. A proč jste k nám přijeli? No my jsme v kempu ubytovaní, protože bylo pěkně a mají tam hezký nový koupaliště a pěkný ubytování, jako solidní, dobrá hygiena a všechno. A kde jste o našem kempu zjistili? Já jsem zdejší, já jsem tady vyrostla, to už bylo, když jsem byla malá, ten kemp, jenže ne na této úrovni, že jo. A když jste přijela do Mohelnice, byla jste překvapená, jak máme opravené náměstí a všechno? Ano, to jsme byli, to se nám moc líbí, hlavně ten vodotrysk, až na to stání na ty kola, to je pro úraz, tam se jednou o to někdo zabije. Je to k lepšímu tady, opravdu. Protože jako například v tom kempu mají takový kola, a ty, jo, takový kola, mezi tím jsou mezery a to kolo se tam krásně zapasuje, když to tady, až bude nějaký klusko a nějaký starší člověk upadne na, tom, na té hraně toho chránidla na, ta, na to kolo, tak bude mrtvej. Mobilní. Tak bude v Turánu mrtvej, nebude to. Jinak jako jo, moc se nám to líbí, no. Dobrý den, ohledně kultury v Mohelnici, jste spokojen? No, jak se to vezme? Jak myslíte? Kultura jako taková? Kulturní akce, divadla, koncerty? Je to lepší, jak to bývalo. A ohledně městské věže, byl jste se podívat na městskou věž? Jsem neměl jako příležitost. V tu dobu, kdy se otevírala, tak jsem byl mimo Mohelnicu a protože je to jako průběžně otevíraný, tak na to mám ještě dostatek času. No, podívejte se, já v mojím věku nějak už moc nenavštěvuji tady to kulturní zařízení, protože mám jiný zájmy, nebo ani ne povinnosti, a jiný zájmy. Mám vnoučata, mám pravnoučata, takže se bavím v tomhle směru s rodinou. Vyjíždím s něma, když je potřeba někde na nějakou tu, buď to byli jsme v zoologické zahradě a podobně,
co by tak ty děcka mohlo zajímat. A navštěvujete s dětmi třeba představení Loutkadla Mohelnického? Ne. Já už jsem tady nebyl na nějaké akci kulturní hodně dlouho. Nějak já mám rád muziku, hraju klávesi teda, s kamarádama si zahrajeme, zaspíváme. No takže asi v tomhle směru jsem aktivní a vyžívám se v tomhle směru, takže... Jaké kulturní akce byste uvítal a na které už jste navštívil? No, já jsem moc kulturních akcí jakože nenavštívil, spíš ty sportovní a takové akce, spíš jakože... A integrované obce v Mohelnici pořádají také nějaké kulturní akce? No, já jsem právě ze Studené Loučky a my tam pořádáme jako hasiči, pořádáme ples, teďka jsme měli soutěže a teďka v Křemačově za 14 dní bude další hasičská soutěž, tak můžete všichni přijít. Nejsem z Mohelnice, ale vím, že z Olomouce, ale vím, že tady máte docela, si myslím, velký kůň, tak Mohelnický dostavník, co znám. Pak máte určitě tady nějaký auta nebo motorky, něco, nějaký závody, tady nebyly tady nějaký? V sobotu tady byl cyklistický závod Czech Cycling Tour. Takže, ale to je tak asi všecko, já fakt jenom projíždím. No jsem, celkem se to zlepšilo už. A které kulturní akce byste tady ráda ještě uvítala? Tak já už jsem starší osoba, já už tak moc nikam nechodím, no tak to já vám neřeknu. Ale jste spokojená? Jsem spokojená. Já si svoje najdu vždycky. No já myslím, že tenhle rok se to docela rozjíždí, nebo začali s tím aspoň něco dělat, takže já myslím, že paráda. Které kulturní akce se navštívila a které se chystáte navštívit? Tenhle rok nic, jelikož jsem čerstvá maminka, ale fingerzáb a do divadla jsme chodili na různé představení a takhle. A jsou nějaké kulturní akce, které byste uvítala ještě v Mohelnici v budoucnu? Tak nějaký ty komediální, jako je třeba Partička, když byly takovýhle nějaký v tom směru. Ohledně kultury v Mohelnici, jaké kulturní akce Mohelnické kulturní centrum v nejbližší době bude pořádat? Takže bude ještě poslední letní kino v pátek 21. srpna za Sokolovnou pro děti Asterix a hned následující den v sobotu můžeme občany pozvat na festival Dechovek a večer na Věru Špinarovou Revival. Měsíc září, říjen? Měsíc září určitě největší akce Dny evropského dědictví, kdy bude po celý den na náměstí Svobody probíhat taková šňůra koncertů, doplněná o doprovodný program. Bude otevřená městská věž, otevřené muzeum, knihovna, takže určitě si každý najde to své. Tak a takové byly názory vás, mohelnických občanů. A pokud i vy byste se chtěli k dané problematice vyjádřit, napište nám svůj názor do komentáře pod toto video. Šimon Švůb, Mohelnická televize.